Já vás vítám v tutoriále, ve kterým si ukážeme, jak vytvořit lehký trailerový titulek inspirovaný z filmu Act of Valor. Pokud máte zájem, tak se můžete podívat na originální trailer, kde tam tady tyhle titulky uvidíte. V originále to vypadá takhle, nebo ne v originále, teda v mým provedení. Takže je to vlastně takový ten typický titulek, jeden z těch nejpoužívanějších, nejklasičtějších, co se v trailerech používá, čili nějaký text se světlem, který nám zároveň tvoří nějaký přechod. Takže kdybyste náhodou někdy neviděli, nebo dělali jste nějaký trailer a neviděli, jak třeba vytvořit texty nebo titulky, tak tohle je taková inspirace, která by vám třeba mohla pomoct. Je to takový rychlý řešení. Stačí nám k tomu pouze plugin Optical Flares. Pokud nevíte, o čem je řeč, tak si zadejte na YouTube CZ tutorial Optical Flares plugin. Tam mám na to nejméně dva tutoriály, kde se dozvíte, co je za plugin, co umí, co dokáže. Takže aby jsme se tímhle nezdržovali, tak se podívejte na tutoriál. Takže ve zpomaleným čase, nebo vám to ukážu takhle, jako kdyby frame po frameu, vypadá to takhle, kdy nám to světlo tak zároveň tvoří takový flash. A tady už nám vlastně jede pod tím textem takhle. Takže úplně ten nejzákladnější titulek. Takže vytvoříme si novou kompozici, 10 vteřin bude stačit, napište si tam třeba, klidně tam můžete napsat render. Tak, OK. Vytvoříme si nový text. Já napíšu to samé, co jsem měl předtím, takže název toho filmu. Zarovnejte si ten text zhruba na prostředek. Teď si vytvoříme nový solid, aby jsme na něj mohli dát to světlo, takže si ho klidně pojmenujte. Dáme na něho efekt Optical Flares. Tady změníme mod transparentní, čili průhledný, pak půjdeme do nastavení. Vybereme si nějaký světlo. Je to na vás, jaký si naprosto vyberete, ale já jsem se snažil co nejvíc napodobit ten originální trailer, takže určitě půjdeme do presetu a myslím, že to světlo, který jsem použil, je tady. Jo, tady jedno z těch nejzákladnějších, nejznámějších světel tohohle pluginu. My tady vůbec teďka nepotřebujeme tady tyhle ty ostatní elementy, nám bude pouze stačit jako by tady ta záře samotná. Takže buď se všechno od spodu odklikáte, od spodu, protože od spodu jsou většinou ty nejmenší elementy, až jde to vlastně nahoru až k těm nejzákladnějším, těm největším, takže vidíte, že když já zruším tohle, tak mám ty nejhlavnější pryč. Nebo to můžete udělat naopak, tady dáte akorát solo. A máme tady jenom tyhle ty dva. Teď půjdeme do Lens Flare, ne Lens Flare, ale Lens Objects. Tady tomu přidáme trošku pár takových elementíků, a to určitě tohle, tohle a tohle. Sice se nám to teďka nezobrazuje, ale ono se nám to tady přidalo dolů k tomu světlu, takže když se najdete dolů, nebo ono se vám to zobrazí tady dole, tak tady zase dáte solo, solo, solo. Po případě si upravíte jejich délky, velikosti. Tady se dá různě upravit záře a podobně, takže já si tady akorát trošku tu čáru zúžím, aby nebyla tak dlouhá. Tady si ty paprsky taky trošku upravím, aby to nebylo tak extrémní. Tak, třeba takhle. Dáme OK. Umístíme to zhruba do toho místa, odkud nám to potom pojede to světlo, takže někam třeba na začátek, to je na vás. Teď vytvoříme ten flash, čili nějaký ten přechod úplně z bíla až vlastně zhruba do takovéhle podoby. Takže klikneme na hodinky u brightness. Teď, když si označíte vrstvu, zmáčknete účko na klávesnici, tak se vám objeví klíčový snímek už.
nebo objeví se vám všechny efekty, které jsou klíčované, takže všechny klíčové snímky ve vrstvě, když zmáčknete účko, najedete zhruba třeba do první vteřiny a to brightness tady úplně zvýšíte, dokud nebudete mít bílou obrazovku, nebo úplně do bíla to uděláte. A samozřejmě to bude určitě moc pomalý. Já jsem to samozřejmě udělal teďka naopak, takže musím ty snímky takhle prohodit. Takže teď to bude ve správném pořadí, takže z bíla úplně takhle do toho světla. Tak, když si to přehrajeme, ono je to dost pomalý, jak vidíte. Každý přechod musí být vždycky rychlej, takže když to zkrátíme na polovinu, tak by to mělo být možná klidně ještě může míň na několik snímků. Tak to je ono. Teď nám stačí vytvořit ještě jako kdyby ten pojezd toho světla. Tady ještě to světlo je moc výrazný, takže tady nedáme brightness 100, ale 50 zhruba, to je akorát. Jinak proč ho mám nad tím světlem, že on nám jako kdyby přebíjí ten bílej text, je to kvůli tomu, že kdybychom to světlo dali pod to, a když se teďka podíváme, ono se nám teďka nezobrazí, jo. Tady vlastně vidíte, že ten flash nám nepřebije vůbec ten text, jo, i když on je bílej, sice já ho nemám úplně bílej, ho mám tak do šeda. Každopádně ten text tam je vidět, takže proto mám to světlo nad tím textem. Ale ono se vůbec nic nestane. Když to dáte, to světlo tady ještě na míň, což klidně můžete. Kdybych to dal tady na 30, tu brightness, tak je to úplně i akorát. Takže teď vytvoříme akorát nějakou pozici. Tady vlastně vidíte, víš jo, my samozřejmě musíme najít úplně na začátek. My teďka to světlo jako kdyby nevidíme, tady ale vidíme ten bod, se kterým se manipuluje, takže není problém tu pozici teďka nějak odhadnout, takže klíčový snímek na position, najdeme kousek dopředu a doufám, že s touhle hodnotou, jo, popojedeme kousek, zvýšíme hodnotu X. Teď když si zobrazíme zase ty klíčové snímky všechny, samozřejmě ten druhý roztáhneme trošku, aby ta rychlost toho pohybu toho světla byla pomalejší. Takže když si to přehrajeme kousek, to je ještě docela rychlý, takže se nemusíte klidně bát ty snímky roztáhnout. Vůbec nevadí, když ten snímek máte třeba tady v 8 vteřině, a budete si třeba renderovat jenom 4 vteřiny, jo. Tím si prostě jenom regulujete tou vzdáleností rychlost každý animace. Takže tohle bude možná až moc pomalý. Ne, je to akorát, takže tohle je ten efekt s tím světlem. A teď tamto světlo bylo ještě tak malinko jinak barevný, takže já jsem tomu dal jako kdyby šedo oranžovou barvu, šedo žlutou, to už je na vás, to už je takový detail, jo, takže může to být takhle jenom. A teď se k tomu můžeme ještě přiblížit kamerou, takže no, určitě nejdřív si dáme do 3D oboje vrstvy, jak text, tak i to světlo, vytvoříme si novou kameru, OK, najdeme na začátek, zmáčkneme position, u position zmáčkneme hodinky na začátku, popojedeme kousek dopředu. Teď si zmáčkneme C-čko pro kameru, pro tu Z-kameru. Když budete mačkat Z-čko, C-čko opakovaně, tak měníte nástroje kamery jednotlivý. Kdo to neví, takže zase ty snímky takhle oddálit od sebe, aby ta kamera byla jenom taková jemnější, pokud zkontrolujte si to vždycky takhle. Jo, tady se klidně
Tady vidíte vlastně, jak se se moc posunuli. Takže tady klidně můžete ještě přidat. To záleží na vás, jak moc to chcete. Tak. Teď, jak to můžete ještě doladit? Mám tady, když jsem si to dělal pro sebe, tenhle text, tak jedna možnost je to doladit nějakou texturou, to znamená, aby tam nebylo černý pozadí, tak tam dáte třeba takovou podobnou texturu, jako mám já, nebo jakou chcete, určitě se bude hodit nějaká tmavší, nebo jenom, aby tam prostě na tom pozadí něco bylo a vypadá to potom úplně jinak. Takže tohle je taková inspirace, kdybyste chtěli třeba někdo dělat nějaký titulky do videa, tak tohle myslím, že je taková rychlá a jednoduchá možnost. Takže to je pro tenhle tutoriál všechno a u dalšího tutoriálu čau.